Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu z Banner 6, The Ghosts of New Eden. Ne, The Ghosts, Ghosts of New Eden. Minule jsme prošli tady horou, došli jsme tady do nového údolíčka, hej, jsou tu všude bažiny. A taky nám hra celou dobu sekala. A teď jsem měl pocit, že jsem to spravil a vypadá to, že to furt dělá bordel, nevím proč. Aktualizoval jsem soubory, ale vypadá to, že to nebyl asi jediný problém, nevím o co go. Taková skrytá ulička, no nic, projdeme dneska tady tu část, hej. Hej, ono to fakt furt seká, to snad není pravda, kámo. Lol. Co je? Creeping ivy up ahead. Co když? God, this stuff is thick. I can see just fine. Jo. Já asi... Nemůžu tu dma. Dobré. No, trochu to tu projdeme, jak jsem teda říkal. Zkusíme něco získat, jestli něco nenajdeme, a když tak půjdeme potom dál. Tam je nějaký ten camp nebo něco, co jsme viděli, takže tam to chceme určitě omrknout. A tohle to půjde nějak zničit, jak jsme to minule ničili. Tam bude zase nějaká mrtvola určitě, nebo tak něco. Nevím, jestli tady uprostřed... Nevím, jestli tady uprostřed ničeho máme šanci najít... Nějakou... Hej, smagle. Tyve. Jestli tady najdeme nějakou tu... Kamo, proč to seká ta hra? On nemá žádný biznis už sekat, ty vole. Teď jsem to spravil do hajzlu. Ty? Pojď. To snad. Ty vole. Je, ale to sekání mě štve. To ani není prostě, ta hra prostě jede na 60. Key to smuggler's loot. Kolik klíčů tady je, proboha. Tam mám vzadu tyž něco je. To bude asi tady. No třeba tamhle ten... Crate. Tuhle bednu, takzvanou. Je to ten klíč k tomu? Protože ne. Je tu ještě něco jiného. Jsme tady nahoře. No nevím, jestli tady něco bude. Ještě dál kousek půjdem. Tady to vidím na boj. Enjoying your feast of lesser living form then. Don't be so loud. Tady ta poison ivy. The wisps might hear you and come out. Aha, takže tohle je ještě no-go, zajímavý. Takže přece jsme ještě neskončili. Získáme jednu věc a... Talent of yours.
a hra nám přihodí další. It's hard to describe. It's like an anger rush, a focused burst of frustration. Ne. A odsud? Ne. Vypadá, že toho je trochu víc. Možná jsme se ani nemuseli chodit, to vypadá, že stejně tady asi nebudeme toho moc udělat. Kvůli tomu, že potřebujeme novou schopnost, ještě další zase. Tady na tu Ivy, anebo... Počkej, nebo to půjde odsud. Je to... Ne. Na to bude potřebovat něco na očištění, nebo tak něco asi. Jep, to nepůjde. To bude muset asi všechno pak zničit, aby jsme se posunuli. Dobré, tak na to kašlem tady. To bude asi trochu komplikovanější. No tam ty, na tu lokaci nalavo tam nejdem, protože tam je toho tolik, mi to nechce zabíjet všechno. Takže prostě půjdeme dál. Prostě půjdeme dál. Tak jak jsme měli v plánu. Chci dneska udělat trochu větší progres, když jsme se minule tak zdržovali. Když jestli to bude tak sekat jak minule, tak to bude stejně asi jedno. No snad ne. Jo, tamhle dolů ne, tu má. That's a witch's work. Could it be Seeker? We cannot be sure. Tread carefully. Jo, tohle to. Aha. Oh, už to vidím. Aha, tady jsou nějaké ty panenky. Mám pocit, jak kdybych tady něco přehlížel, no to je jedno. Ugh. Tady je ta mlha. Bude muset dovnitř. No nic, no. Nemáme na výběr. No teoreticky máme, můžeme to obejít. Sure you do. Jo, na to. Being with you. I like it too. Can I join in too? Na-a. Jdeš? Boing boing. Uf, ten fiber je super, ten budem potřebovat, ten, na ten se těším, ten bude určitě dobrý na to upgradeování. Co to ta mrtvola, ta jako nevstane, jo? Co se kde tohle? Cash, cash. Inspect. Okay. Red, there is something wicked placed upon this. I can sense it. Nemůžeme nahoru do tohle položit ty věci, co jsme našli? But I can hear its dark will, like a curse or a spell. A curse or a spell, eh? Maybe Seeker could help us with this. Ah. Talk to speak. Jo, Seeker. To jsou to, já jsem zapomněl, ten, ta Seeker má být někde v téhle lokaci. Ona říkala, že jsou v bažinách. Takže ona někde tady v téhle lokaci bude u té svojí paní. Nebo u té čarodějnice, pro kterou vlastně, které slouží, nebo tak něco. Furt nevidím to místo, kde... Dobrá, to ještě zatím... Ne. Tež ne. Hm.
Dobre, musíme jít. Nemusíme. Nemusíme. Kamo? Já potřebuju Atiu. A tohleto. Musíme najít to místo. Something feels off. The veil is thin here. The dead are many. Kde až to je, pro boha? To nepůjdem, to musíme nějak obejít celé. So, you dislike crows. Winged carrion eaters. They always bring the spear. Maybe they just follow it. Hodně matroše tady je. Což jako není úplně nejhorší. Nechci si tu moc zdržovat, nevím jestli... Nás tu něco nespapka. Ty kokos, ale tohle je otrava, já jsem doufal, že to zničíme. No nic. Jdem rychle tady dovnitř. Something's concealed. Who knows what lurks in this thing? Let me guide us. Počkejte. Můžeme to projít takhle, stane se. No to vypadá, že tady tahle část je totiž zvenku toho všeho, už jakoby jste mohli, tak to chci. To můžeme asi obejít, super. Pani, žeby, možná to zvládnem zavřít. To mohu. Hodně tady chcíplo lidi, všichni mají v sobě houbičky. Nebo v sobě, v tom čem, co z nich zbylo aspoň. Zrovna když vidím šart, tak se to sekne. Tamhle vidím plamen, ta bude asi další safe. Dobré. Tak počkat. Jo, je to tady, super. Můžu to zničit? Perhaps you let me take the lead here. Já to nemůžu uzavřít. Já na to potřebuju zase případ uzavřít další. Ne. No nic, vylutíme co půjde aspoň. Jo, aha, já musím zničit tyhle věci, já jsem zapomněl, to jsou ty krystaly divné. No, fuck me! Co to bylo? Co to je? Co to seklo zas tak době? Já se tě nebojím, ty svině, ty půjdeš, vole. Skrybá ani nebudu přibližovat a mě zase flusneš, vole. Kde on má weak spot? Myslíte, že má weak spot hrudníku? On nemá. No to je asi headshot jenom prostě. Jenom je těžké se ho trefit, protože se furt hýbe. Jo, headshot je jasná věc. Uf. Au, au, au. I'm a badass. Fiber. A už tam můžem, super. To nám určitě pomůže, nějaké písy. Další brašna. Tady to je fakt hodně. To se mi líbí, že ta hra vám dává tolik věcí, když děláte jako tohleto. Nevím, jestli tady je tohleto nutné udělat, ale jako že tady za to máte tolik lootu, i když to uděláte. Ale tady si můžeme otevřít nějakou zkratku. Super. No to je perfektní úplně. Jak to bylo teď, jak z toho odejdu? Ne. Strlo možná. Tak, teďko co bylo tady s tím letím? Tady to myslím... These body parts scream manifest my specter. Jo, tohle bude další fight, to asi úplně dělat nechcem, co? To si asi... Vypadá to nějak na mapě, jde to vidět? Doufám, že jo. Jo, to je elite. No, tak to určitě kašlem. Tohle jsou ty elitní zmetci, já to určitě dělat nebudu, protože ti jsou fakt silní. A já nemám absolutně nic vyupgradeované, tohle to bez level 4 upgradeu určitě dělat nechci. Minimálně level 4 upgradeu, já nevěřím tomu, já už teďka mám podlevlovaný gear. What is lurking here?
ale nechci se mi prostě utrácet za to. Za to vybavení, i když bych jako měl, tak uvidíme. Could you knock that gate down? There is no way I'm breaking this. Let's find something else then. Tamhle ta stěna. Find a way into the fort. Ještě napadlo to třeba podejít, ale nemyslím si, že to bude podejít tu druhou stranu. Takže typu, že zleva by něco mohlo být tím pádem. Třeba tohle. No, trochu by mě ta hra mohla nechat přemýšlet. Nebo jako, sice mi to neporadili, ale ta velká žlutá stěna jako doslova hovoří za vše. To nemůže moc střelit. To? OK. To ne. To je jedno. Zbraň nová by mohla být teoreticky, což? Ha. Nebo taky možná ne. Na to, kolik gíru v této hře má být, tak jsme furt moc toho nenašli. Našli jsme jedno brnění, jednu část každého nového vybavení, ale furt jako našli jsme teda říkám jedno oblečení a to je všechno. Bych čekal zbraň třeba už novou a i docela touhle dobou. Na druhou stranu je dobré, že zase po vás ten lůd jako nesypou úplně šíleně moc, to by bylo zase otravné podle mě. Tohle můžeme muset spustit sami, marsh cash, no taky cool. To budu potom muset ještě asi udělat. No, nebudu, ale chci. Tam možná budou zakopané nějaké věci. Doors blocked on the other side. Okay, to je oklika. Zapálíme to. Sedat si úplně jako nechci. Ale připálit si můžeme. Tak hoříme. Perfektní. Tohle je tež no go. Že ta hra nám ani nedá na výběr. No. Není jiná cesta. Musíme to vzít tu dva. Tak rovnou uděláme tohle, to nemusíme obcházet. Ale no tak. Aha. Jsi si říkal, co to sakra bloutuje. Jsem myslel, že to musíme povolit tady tu žlutou páčku. Jsou to třeba, tady ty dušičky, jsou to třeba duše těch, co tady padnuli? Je to možné? A tohle bude manifestace, ne? Ok, ku podivu není. Dobře. Tohle zničit tež nepůjde, tak to musíme asi obejít tím pádem. Ku podivu. Oh fuck me, to je tu ten parchant, oh ne. Do hejst s tebou zmetku, tak nemám rád tohle. Oh kruce, to je tohleto. OK, on má blunderbuss, to snad nemyslíš vážně. Ten brzd je hodně dobrý. Jenom z části toho parchanta ještě musím zabít, to tak nemám rád tohohle ducha, on je strašně silný. No tak, co, bojíš se? Bojíš se? Měl by se zbát. Hoř. Já miluji, jak nikdo nezmiňuje to, že mám vole jako zbraně louči a prostě magický meč. A že prostě nikdo se jako nezeptal na to třeba, že jestli ta zbraně fakt magická, nebo mám jenom prostě cool meč. Že nikdo to neřeší. Super.
A hele, to je další ten. Další kotlík, magický, hele. Witch Stony. Podivu. Typu, že tady ta věc zase tyž bude na Witch Stony, tak to vypadá, že naše kouzelnice, ale to je tohle. Naše kouzelnice nám asi dá ty, nám asi dá něco díky čemu, nebo nějaký způsob, jak používat tyhle věci možná. Pokud to není přibývý item. To by znamenalo, že si právě nebudu muset připadat dobře za to, že jsem se sem dostal. Hej, tenhle Lucent Fiber, perfektní. Super, že každá lokace má jiný druh dropu, ale doufám, že to neznamená, že budu muset farmit, abych jako vylepšil všechno vybavení, to bylo docela škoda. Ale začínám se bát, že to tak asi funguje v téhle hře. To nemám rád, když musím farmit pro to, abych si mohl vylepšit všecko. To samé jsem musel dělat v God of Warovi a to mě jako, proto jsem nevylepšoval celou hru a čekal jsem na nějaké dobré vybavení. Abych nemusel furt upgradeovat jak tupec. Takový grind mě absolutně nebaví. To je Havran? The fuck? Proč je tady Havran? Remember the wicked will I felt earlier. The same spell is upon this. Cost of a spell, eh? Maybe Seeker could help us with this. No, takže to je no go. Fakt, že jo. Ne, nemá žádnou ikonu na střílení. To se mi zdálo? Ne, to se mi nezdálo. Kdo to je? Taky musím máknout. Shite, that's Seeker. To je nový enemák, to se mi úplně jako nelíbí, ale... To je ten. To je nějaký nabuchaný... Oh, cool. To nás naučí ty spely? Doufám, že jo. Hey lady! Jaká to náhodička. Čauko. To je zvláštní. The banisher who died for her novice. Ah, the witch's novice. Ho there, Antea. Borka mě zná. I heard a lot about you. Asi jo, proč ne? I've heard a lot about you. And I you. On my return, Ceridian told me our poor wee banisher would turn up haunted. A haunted banisher. Well, it is funny, isn't it? Tak, hej, Red se může ptát. Ceridian knew about Antea? Ceridian knew about Antea's ghost. Obviously. Not very bright, is he? If she knew Antea was around, why did she not tell you to tell me? Ceridian withheld that information from both of us for a good reason. Aha. Better trust her plan. Nah. Death is a part of life, Banisher. You know this better than most. I suppose she didn't want to break your heart again. You tended to him. Thank you. I'm a good novice. I do what I'm told. Ha, ty si jako myslíš, že Red nedělal to, co se mu řeklo? Pokud vím, tak mu nikdo neřekl, ať nejde zachránit Antiho. A co bylo to, co jsi bojovala? Nový enemák? Představíš mě? What was that thing you fought? Thing? Oh, him. He's a bloody nuisance is what he is. Are you badly hurt? I've tangled with old Mossad before. Couple of minutes to myself, and I'll be fine. You look like you need a moment. Can we help? Thought you'd never ask. Some of my spirit chasers went out. That's how old Saul crossed the hem. The hem? The hem.
Where the fabric of the living world meets that of the dead. Ah, the veil between the visible and the invisible. Whatever soothes your soul, Banisher. Rest. Heal. Tell us how to fix the spirit chasers. The spell is cast. You need only light them. Be careful. Old Mossad won't have gone far. Oh, I'll sit down now. Good luck. Have fun. Bro, literally said good luck, have fun. What is this, a fucking game? A, už to vidím, kolik jich je. Ah, fuck me, víc než dost. So, how do we do this? The fuck is we this? Light the spirit chasers with flint and steel, I guess. Flint I think. And steel. Ty vole, mám deformovaný mozek z Minecraftu, unbelievable. Co je zase tohle? Oh, další postavička. Naval. Další soldier. Yoink. What do we got? Money. Hele, nechtěl jsem se já náhodou teleportovat do toho. Do vesnice zpátky a zjistit, jak na tom jsou. Chtěl, že? I'm fucking idiot. No, dobré, no. Ukaž to teda, jak to vypadá na mapě. Na mapě to vypadá tak, že... A my musíme zapadit jenom 3? Tak to je easy. The fuck? Tak jako fakt? Mhm. Ale tady ta je za z druhé strany. Cursed chest. A to jsou čestky zkrsnuté toto. Hustý. Tady, jo, aha. Takže to budeme asi nejlehčí... Tady je ten plamen. Jak se dostaneme sem? Ok, to bude muset celé obejít, tak vypadá. Jo, takže asi bude nejjednodušší, když to vezmeme takhle okolo a prostě to vezmeme tady mazarem. To... No, dobré. A ještě možná tady nahoře, když není tak uvážu. Ale tam asi se nebude dát dostat, co? Možná turma? Mrknem se v rychlosti jenom. Já už to dneska asi ukončíme, pomalu. Já jsem si chtěl portnout do té vesnice, sakra. No, to je to, co asi máme zapálit, není? Díky. Co to bylo? Něco zdálo. Tyjo, to tady miluju, tady je úplně plno vybavení a všeho, to je nádhera. Jo, tamhle to je ono, to je ten Spirit Chaser. Chceme tady jít, dá se tu vylézt zpátky? Nevidí to? Vidíte to nebo ne? To asi nejsem jistý. I feel something close. Jo, bude asi hned tady nahoře. Kde to je do pytle? Vím, že to tady někde je, teď mi to tu svítilo doslova, kámo. Ain't no fucking way, bruh. Kde to je? Something's here. Okay. Aha. To počkat. Můžeme dovnitř? Spíš se tohle. Jaký dokument? Okay, proč je to schované? To je random. Doctor's log. Seven dead. Au, oh, okay, to je jak tu byli asi. Strange. Now to be alone with bodies of fallen and my symptoms appeared 2 days ago and I was too feeble to march. No. Jo, takže tady všichni umřeli. Super, dobré vědět. Hned si připadám lépe. More efficient than cannon powder. Perfektní. To můžeme teď celá obejít jak tupci. ...20 metrů. Tak kde to je, kámo? Ah, fuck, lag. Ok, beru to zpátky, já to tak nemyslel. Ne, já zdrhám, já nechci bojovat. I take it back, please! Oh, my god, let me go! Teď mi to začne sekat zase, flex jak svině. I can help. Co ty jsi za? Není zájem. Pají. Fuck me. I don't even know. Try this on.
Kde jsi, zmetku? On mluví? Our first spirit chaser. Oh, aha, já to musím jako spustit, ten nějaký event. Jo, aha, já to jako musím ok, chápu. Tak to počkat, takže tím pádem budu moct použít tady ten oheň příště. Dobré, super, tak to tady rovnou uložíme. A já teda příště se zkusím teleportovat, pokud už to půjde, a zjistíme teda, co je v té vesnici. Teoreticky možná by to už mohlo jít, nevidím důvod, proč by to nešlo. Chci vědět, jestli teda všichni umřeli nebo ne. Co, jde to? Travel, yes, jde to. Decoction charges will replenish. Bohužel teda respawné ne, nemáky, ale tady toho stejně moc není, takže to snad problém nebude. To bude švandy kopec. Tak jo, díky za sledování jako vždycky. Budu se nás těšit samozřejmě zase příště. Tady nás to vede k dalšímu ohýnku, který je přímo tamhle dole. To budou, to je kdyby to byly tamhle ty ikony, ale nejsem s tím jistý. Tam mám 30 metrů, tam ten jsem přešel, tam se musím vrátit, tamhle je před náma někde jeden. Dobré, musíme zapálit 3 ty chasery, takže jsme nezapálili žádný, dobré, já na to musím přijít příště. Tak jo, takže jo, mějte se a u dalšího videa zatím, čau.